Vítejte ve společnosti BKR Česká republika, patřící do koncernu VELUX, nadnárodního koncernu vyrábějící okna a doplňky k ním. Nacházíme se v areálu Elektro. Při jeho budování jsme už zohlednili veškeré budoucí ať už výrobní nebo logistické toky a možnou automatizaci. Konec konců, pojďte se sami podívat, jak to zde řešíme. VELUX se rozhodl nějakou dobu zpátky získat zkušenosti v oblasti automatizace logistiky. Smyslem bylo automatizovat toky, jako je tok palet do skladu, materiálu na výrobní linky a hotových výrobků do expedice. Před pilotním projektem jsme manipulovali s celými paletami, které bylo nutné přesouvat několikrát denně mezi skladem a doplňovacím místem, což vedlo k neefektivnímu využití času a lidských zdrojů. Celý proces se nyní zjednodušil. Paletami manipulujeme ve velké většině pouze jednou, materiál je přemístěn do odpovídajícího počtu KLT boxů, které jsou následně zaskladněny v systému Kardex. Kardex pro nás tedy slouží jako buffer dílů pro výrobu. Pokud spotřebujeme materiál na lince, Kardex, který je napojený na válečkovou dráhu a AGV vozíky, automaticky vyskladní daný materiál, který je pak doručen na výrobní linku. Svou kapacitou nám umožňuje zaskladnit 1800 KLT beden, ve kterých je uloženo víc než 300 různých druhů materiálu. Použitím technologie Kardex, AGV vozíků a válečkových drah se nám povedlo dosáhnout plné automatizace. Implementace technologie Kardex proběhla bez problémů a za dobu používání jsme neměli jediný problém.